Dnes se podíváme na chybu, kterou dělá většina z nás, ať jsme rekreační nebo závodní hráč. V průběhu videa vás vezmu na dva tréninky s dvěma různými klienty, jeden je rekreační a druhý je závodní hráč. A budeme s každým řešit jiný úder. A na závěr zjistíme, že v podstatě oba dělali tu stejnou chybu a snadno jsme ji dokázali odstranit. A na závěr vás čeká jedna výzva, tak vydržte až do konce. Známe to asi každý z nás. Nejde nám to na tréninku nebo v zápase, v tom zápase nás to asi trápí víc a řešíme, čím to může být. A neuvědomujeme si, že právě ta chyba, o které dnes budeme mluvit, která se dá snadno odstranit, je tím, co nás brzdí. A než začneme, chci poděkovat předplatitelům na Patreonu. Moc si vážím vaší podpory. Jak jsem říkal, podíváme se na dva tréninky. První bude s Michalem, což je můj stálý klient, rekreační hráč. S ním budeme řešit jednoručný backhand a potom bude trénink s Dominikem, což je závodní hráč a s ním budeme řešit servis. Podíváme se na cvičení, které využívám, abychom odstranili tuto chybu a jednu pomůcku, která je úplně dokonalá, málo využívaná, kterou máte pořád u sebe a můžete ji taky využít, abyste zlepšili svoje údery. Při tréninku s klienty jsem spíš takovej ukecanější. Někomu to může sedět, někomu ne. Napiš do komentáře, co vyhovuje tobě, jestli trenér, který víc mluví nebo míň. Budu vděčný za každý váš komentář. Samozřejmě záleží na cíli toho tréninku. Pokud mám nějakého závodního hráče, který se potřebuje dostat třeba do rytmu před turnajem, tak to moc nemluvím a spíš hitujeme, aby se hráč rozehrál a vyzkoušel si herní situace. Ale pokud si mě objedná klient, který chce opravit nějaký úder, nějakou chybu, tak se snažím mluvit, co nejvíc to jde, aby sám poznal, kdy tu chybu dělá a jak ji může opravit. Mimochodem, pokud ještě nesleduješ můj YouTube kanál, tak klikni na tlačítko odebírat tady dole pod videem a na zvoneček vedle něj. Už ti neunikne žádné další video a já aspoň budu vědět, že ty videa mají nějaký smysl a že v nich mám pokračovat. Ale už pojďme na trénink s Michalem, což je rekreační hráč, se kterým budeme řešit jeho jednoručný backhand. Když nechám ten záběr puštěný v normální rychlosti, tak si řeknete, ten backhand nevypadá vůbec špatně, ale když ten záběr zpomalím, tak zjistíme, že dělá spousty pohybů, některé jsou úplně zbytečné, některé jdou i proti sobě a tím se ten jednoručný backhand hodně komplikuje. Už jsem to říkal mockrát, že jednoručný backhand je hodně náročný na techniku, na časování a další věci. A právě pokud jej nezvládáme, nebo pokud nezvládáme jakýkoliv úder, tak je potřeba se soustředit na to nejzásadnější. A na to bude několik dalších cvičení. Když mi to nejde, což teďka ti to úplně moc nešlo, celou tu sérii, tak by tě mělo napadnout, že co je to hlavní u toho úderu? Je to ten úder před tělem. Jo? A proto uspůsobit úplně všechno. Jo. Tím pádem buď to udělat všechno dřív, anebo to zkrátit, anebo obojí nejlépe a zahrát to, co nejvolněji jde, ale soustředit se na ten bod úderu před tělem. Jo. Jo? To je celý. Jo. Zkusíme to teďka tak, že to budu házet jenom z ruky a ty vlastně nebudeš dělat žádný pohyb tělem a budeš se snažit to hrát vlastně jenom tím uvolněným zápěstím, nataženou rukou, jo. Nepoužiješ vlastně nic jiného a uvidíme, jak to půjde. Jo? Zkusíme to. Hezky. To je ono. Výborně. To je ono. Konec rychlý. Hezky. Výborně. Furt to není ono. Furt to není ono. Minule jsme zkoušeli, že vlastně uděláš ten nápřah, jakkoliv dlouhý, ale to finální zrychlení je až tady před tím samotným balonem. A potom mě stačí i krátkej nápřah. I když mám dlouhý nápřah, ale udělám toto a tady zrychlím, tak dostanu kontrolu, protože švihnu a tím dám rotaci. Jo? Takže jdeš ramenem dopředu a jenom švihneš tím zápěstím. Švihni. Tak, jo? Au. Dobře. Rizikový pracoviště. Můžeme? To je ono. Uvolni zápěstí. Až ten konec zrychlím, to je ono. Dobře. Dobře. Lepší? To je ono, jenom krátkej ten švih na konci. To je ono, krátkej švih na konci. To je dobře. To je moc dobře. Připrav ji a jenom zrychlí na konci. To je dobře. Připrav raketu, zrychlí na konci. To je přesně ono. Neuděláš nic navíc. Paráda. To byl trénink s Michalem a teď pojďme na trénink s Dominikem, což je závodní hráč, sám i trenér, ale kontaktoval mě s tím, že mu nejde servis a že ho dokonce bolí ruka z toho servisu. Dominik mě poslal dvě videa svého servisu, viděl jsem ho i na turnaji, kde podával a tam bylo jasně vidět, v čem je ta chyba a hlavně z čeho ho bolí ta ruka. Sám Dominik jako trenér říká, že si myslí, že tou největší chybou je to, že se snaží o velkou ránu a potom ta technika není úplně ideální a v tom má pravdu. U toho servisu dělá několik dalších chyb, ale
ty nejsou úplně zásadní, anebo vznikají právě z té zásadní chyby, kterou dnes probíráme. Na to, kolik tam jako dáš toho úsilí, tak to teďka to bylo jako zvolna. Ale viděl jsem tě na zápase, tak to jako neletí úplně nějak moc na to, jak by to mohlo letět. A je to právě tím, že tam děláš vlastně strašně moc pohybu tím tělem napřed a ta ruka potom vlastně je za tebou, dáš to za sebou, je z toho spousta chyb do sítě nebo do autu a hlavně tě bolí ta ruka. Jo? Takže to je přesně ono. A ještě navíc, tam jako jsou další věci, jo? Ale jako nebudeme řešit všechny. Na co by ses zaměřil? Vyber jednu věc. Tak, abych to trefoval před sebou. Před sebou, bych to netáhl. Super, souhlasím. Takže, teďka zkusíš. Teď k sobě. Přesně. To... já to vím. Můžeme skončit video. Jo, tam jde o to, že ty, ten pohyb, který tam je, veškerý, tak má nějaký smysl, ale je až druhotný. Jo, teďka sám si zkusil, že jsi tam stál úplně jako s nožmo, až vyhl a letí to. A ta bolest ruky je z toho, že tam děláš hrozně moc pohybu vším možným a ruka je pomalá zastavená víceméně a taháš to potom pozdě a pak tě bolí. Zkusíš teďka si kleknout na levou, na pravou nohu, ale trošku bokem. Tak. A zkusíš zahrát servis, jo? Chceš to na tečko. Co pro to potřebuješ? Ramena. Rameno, abych... Podržel ty ramena co nejdýl, abys mohl jít kolem toho balónku, jo? Ano, ještě jeden. Zkrátit co nejvíc to jde a jenom ten pohyb, krátkej pohyb zápěstím. Výborný, super. Chci to zahrát, jak bych tu raketu chtěl zahodit. Jo, takže... Švihnu a až potom jdu těma ramenama dopředu. Tak. Už to bylo lepší. Teďka stoupni si a zkus mi ukázat, v jakým bodě jsi to hrál. Tady. Tady. Tady jsi to hrál. Tak stoupni si ještě jednou. A tady to chceš hrát. Zatlač. Zatlač. Tady máš nejlepší páku. Jo? Tady to chceš hrát. Počkej si na pravé noze. Čím tam dám tu hlavní energii? Jo, jenom zápěstím. Tak, závěr. Vidíš sám, že super servis, ruka tě nebolí a je to jenom o tom, že neděláš zbytečně moc pohybu a jenom vlastně seš stabilní, ta pravá noha a hlavně tam švihneš tím zápěstím. Ale třeba u závodních hráčů tam se stává běžně a je to třeba únava, nebo si nevěří, nebo to je vypjatá situace. A to je přesně ono, jak říká Zdeněk Kunický, mám tuhý zápěstí jak deodorant. Jo, a to je přesně ono. V takových chvílích je potřeba si uvědomit, co tam je to důležitý. To, že tam dělám tělem strašně moc pohybu, k ničemu to není. Radši se snažím tam švihnout tím zápěstím, radši víc než míň. Když tam švihnu, dám tomu rotaci, mám to pod kontrolou. Když nešvihnu, tak dělám potom chyby, míň si ještě věřím a pak ještě prohraju zápas. A to je přesně ono, co je chyba u tebe, u mě taky, u všech. Že prostě jsou situace, kdy prostě jako zastavíme ruku, ale děláme hrozně moc jiných pohybů. A v tom případě je potřeba si uvědomit, že co je to hlavní. Tu energii tam nedám tím, že rotuju ramenama a švihám vším možným. Ne, je to tím, že prostě udělám toto a to je to hlavní. Jo? Když to budeš dělat, teďka sám jsi viděl, že zkrátil jsi tu smyčku, ruka tě nebolela a letělo to celkem dost rychle. Jak jste viděli u Michala i Dominika, je zásadní si uvědomit, co je ta důležitá chyba nebo ta zásadní, na kterou je potřeba se soustředit. Viděli jste i cvičení, které nám pomůžou pochopit ten hlavní zásadní pohyb u každého úderu. Ať je to jednoručný backhand, servis, ale forehand nebo cokoliv jiného. Tímto ale nechci říct, že máte úder hrát jenom rukou, tak to rozhodně není. Je to o tom, že každý ten pohyb, který třeba vidíme u světových hráčů, má nějaký smysl. Světoví hráči nebo pokročilí hráči využívají nohy, rotaci trupu, ramen, prostě fakt těch pohybů tam je spousta a každý nám pomáhá ve větší energii pro ten náš úder. Ale pokud nám ten úder nejde, nemáme ho pod kontrolou, cítíme, že je něco špatně, tak radši vynechám tady ty pohyby vším možným a soustředím se hlavně na to, co je důležitý, což je ten švih uvolněným zápěstím před tělem. A právě na to jsem dělal video, které se jmenuje To nejdůležitější u tenisových úderů, kde ukazuju třeba i další cvičení. Odkaz hodím do popisu videa, tak potom koukněte. Tou pomůckou, kterou jsem zmínil na začátku videa, kterou máme všichni u sebe, je telefon. Nemyslím tím, že máte volat třeba trenérovi nebo příteli na telefonu, ale každý ten telefon většinou má už foťák nebo kameru.
Sám jsem si to ověřil, když jsem se vracel kdysi k tenisu a měl jsem z forehandu ukrutné bolesti ruky. Ptal jsem se známého trenéra, co tam dělám špatně, ale tak nějak mi nedokázal poradit. Až jsem se natočil, tak jsem potom zjistil, kde ta chyba je. Nebo ještě jinak, když jsem si to pustil, to video, tak jsem si říkal, ten forehand jako není úplně nějak špatný. Ale když jsem si zpomalil ten záběr, tak jsem zjistil tu zásadní chybu a potom jsem mohl pracovat na jejím odstranění. A to doporučuji i vám. Natočte svůj úder, se kterým máte problém a třeba tu chybu uvidíte. Pokud ne, tak to video mi můžete poslat a využít analýzu úderu, kterou dělávám pro své klienty. Víc informací najdete na tenisovyblog.cz. Předplatitelé na Patreonu od určité úrovně mají tuto analýzu zdarma. A pokud se ti video líbilo, tak dej like, moc mi to pomůže. A tady jdeš další video a tady další tréninková videa. Tak se mějte, buďte zdraví a čau.